Myslíte, že se z toho dá něco udělat, paní Dousková? Takhle mi to střihla ta baba v šití. Myslím, že z toho něco uděláme, Evičko. No vy jste anděl, paní Dousková. Myslíte, že se v tom budu Arnoštovi líbit? Myslím si, Evičko, že jemu se líbíte, hlavně když nemáte na sobě nic. No, paní Dousková. No, nic vezlem. Je to moc hezký člověk, že? Ten pan Arnošt. A má přesně takový knír, jako ten můj podnájemník před váma, pan inženýr Kaliban. Ten by se mi taky líbil. Škoda, že jsem ho nepoznala. A ten knír má ještě lepší než Arnošt. Dal si ho oholit, než se od nás odstěhoval. Říká, že nechce být v novém místě moc nápadný. Tak jsem ho poprosila, aby se v něm dal na památku vyfotografovat. Kvůli mně. Byl u mě na stravu. Moc si pochvaloval. Říkal, já nevím, paní domácí, co tam bez vás budu dělat. Já asi umřu na tuberu. Jedamane, paní Dousková, já jsem úplně zapomněla. No já musím připravit Arnoštovi na randy něco... Jo, něco k jídlu. Teď on chudák ani neví, co to je pořádně se najíst. To jsou samý salámy a saláty s majonézou. Už má z toho pokažený žaludek. Jen se nebojte, Evičko, takový námořníci ti jsou zvyklí na ledacos. A potom mořský vlk, ten má děvče v každém přístavu. Tak Arnošt není žádný námořník, paní Dousková. Víte? To já jsem četla takovou knížku, Evičko. No, on jezdí jenom u Lapsko-Oderský a jenom do Hamburku a tam na pevninu nechodí, protože jednak nemají dost peněz a pak Arnošt je spíš pro rodinný život. A až se vezmeme, tak už vůbec nebudeme nikam chodit, protože musíme šetřit a pořádný zařízení. Snad jsem tolik neřekla, Evičko. Jo a paní Dousková, nemohly by ty šaty být do soboty, chceme si jít zatancovat. To nevím. Věruško. Co mám s váma dělat? Vy jste zlato. Díky. Vyrostla jsem u babičky. Tatínek opustil maminku, když jsem se narodila, a maminka zemřela, když mi bylo 5 let. Tatínek byl architekt. Bohužel jsem si nemohla zvolit jeho povolání, protože jsem se ve škole moc špatně učila. K jinému povolání jsem zas necítila nejmenší chuť a tak jsem se rozhodla, že se co nejrychleji vdám. Ježkovi oči, to je paleta. Ale jistě, paní, můžete se klidně spolehnout. No podívejte, tahle piola je velice pevná. No podívejte, jaké má vystužená rámínka, no. Tak co vy na to? Ještě máme černou a béžovou. Jo? Jo? Prosím tě, kde jsi byla takovou dobu, taky si chci skočit na oběd. Byla tam hrozná fronta, no. Jo, fronta. Tak vezmete si tu černou, že? 75 korun, prosím. Prosím tě, co schodila na oběd? Teď máš v lednici v alobalu úplnou hostinu. Kousla jsem si. Cože? Co si to dovoluješ? To je pro Arnošta, podívej se, jak to teď vypadá.
Ty toho naděláš kvůli kousku masa. Tak mu kupku zbuřte a je to, ne? No ty se zbláznila. To je spočítaný na kalorie. Glycidy a vitamin C, chápeš? Pro těžce pracující. A Arnošt je těžce pracující, i když je zrovna na dovolený. Přejete si, prosím. No, takže po tom rychlém rytmickém tanci si dáme něco na oddych, něco muziky do páru, něco pro ty, co mají rádi pomalé tancování. Prodávání svetrů, punčoch a podprsenek mi lezlo krkem. Snila jsem o tom, že mě Arnošt od těch šněrovaček vysvobodí. Ale on naše zasnoubení pořád odkládal a odkládal. Úplně mořský vlk, že? Jsou muži, kteří se prostě nedovedou rozhodnout. Člověk je musí do štěstí skoro nutit. Tak jsem to chtěla udělat taky s Arnoštem. Zkrátka jsem zjistila, že budu mít dítě. A sdělila jsem to Arnoštovi jako dárek k narozeninám. A on už se pak vůbec neobjevil. Byla jsem zklamaná, ale v duchu jsem si řekla, že není hoden mít dítě. Když se narodila Julie, bylo mi 19. Moc jsem nevydělávala, ale kvalifikaci jsem si nezvýšila. Když jsem nemohla být s Julií přes den, chtěla jsem jí mít pro sebe aspoň večer. U paní Douskové jsem bydlela dál, chovala se ke mně moc pěkně. A odpoledne chodila do jeslí pro Julii. Pak jsem si udělala další známost. Slečno, já bych potřebovala dekoltovanou podprsenku. 85B. Ale bílou, jestli můžete prosím. To je ta Vítková z divadla. Jak jsem vám říkala, že hrála tu lady v tom muzikálu od Schillera. Tam mi vás vždycky dekolty až do klikám, ale mám něco rád. A ten, co je s ní? Ten hrál toho Ferdinanda. Jak se potom s tou mladou otrávili, když si ji nesměl vzít. Tak prosím vás, ve vašem čísle máme jenom černou. Můžete mi prosím vás říct, jak si paní Vítková může vzít pod bílou krepdešínovou toaletu černou podprsenku? Kdy dostanete další zboží? To už jsme dostali tak zase až příští měsíc. Tak to by nešlo, prosím. A nemohla by mít paní Vítková podprsenku barvy béžové? Tu bych tady ještě jednu měla. Promiň. Už jste někdy viděla bílý krepdešín? To je přece vyloučeno. Pod to musí být jen bílé prádlo. No jo, slečno, já si ji vezmu. Já vám ji zabalím. A já bych prosil knihu přání a stížností. Pojďte se mnou. Vždycky jsem obdivovala herce, protože dokážou tak přesvědčovat lidi. Pépimu jsem se jako žena líbila a neměl námitky ani proti Julii.
Měl ji rád, protože mu její jméno připomínalo Shakespearea. Nastěhovali jsme se k němu a já jsem dala výpověď, protože prý není vhodné, abych já, de facto jeho žena, prodávala podprsenky. Velice jsme se s Pépim milovali. A já jsem dělala všechno proto, aby mne nepřestal milovat. Snad mi nedali prošlý máslo. Pépi mu nedělá dobře. A máslo je moc háklivý. Skoro každý večer jsem chodila do divadla. Vlastně na každé Pépiho představení. Potom jsme ještě dlouho vysedávali v divadelním klubu a bavili se s ostatními herci. A Pépi mu hodně kolegů závidělo. Vždycky jsem obdivovala herce, protože dokážou tak přesvědčovat lidi. Co se ti zdálo v něm? Že sen je lež. Však ze snů tryská jasnovidná síla. Královna map tě tedy navštívila. Královna map? Kdo je to? Stará víla. Porodní bába elfů. Přijíždí. Nic větší nežli na ukazováčku půlmistrově ten achát k pečetění. Ta žena 6 spřežím bujných mžitků a cvá spáčům vzhůru po nose. Kočár je ze skořápky oříšku. Jak veverkači mistr Červě elfům od nepaměti dělá na zakázku. Z pavoučích dlouhých noh jsou špice kol. Kryt kočáru je z kobylčího křídla a postroj z nejjemnějších pavučin. Z měsíčních pablesků jsou ohlávky. Z cvrčkovy kůstky s babím létem bič. Za kočího má mušku v šedém plášti, menší než červík, který hnízdívá pod nechty dívkám soulí záčivé. V té nádheře si pádí noc co noc hlavami milenců. Ti hned sní o milostech. Konec představení. Děkuji vám. Technika může bourat. Dobrou noc. A co vy? Jaký pát to dneska byl? Báječný. Takový, jo, tak to je dobrý. Rezerva trošku. A Evičko, dobrý večer. Dobrý večer. Snad jste nebyla u nás zase na představení. Dneska jsem přišla prostě malá, chtěla usnout. Aha, tak kvůli malé, no jo, no tak to se musím. Co, Evičko, to si ten tvůj Pepi ani nezaslouží, ne? Snad. Přiznej se, kolikrát si toho Romea už viděla? No? Skoro 15krát. 15. Lidi, slyšeli jste to? Ona viděla Romea už 15krát. No ne, to No, tak tomu se říká vytrvalost, Evičko. A nebo zamilovanost. Přiznej se, že ty umíš už Pepiho roli z paměti. Celou ne, jenom to o královně má. Jo? Tak to nám musíte ukázat, to si nemůžete nechat pro sebe, že jo? Prosím. No tak jen do toho, Evičko. Vy už to přece musíte znát do detailu. Tak se nestyď. Stará víla. Porodní bába elfů přijíždí. Nic větší nežli na ukazováčku ten achát k pečetění. Ta žena 6 spřežím bůj. Myslela jsem, že je to for, který udělá Pépimu radost, protože mu tak nejlíp můžu dokázat, jak se zajímám o jeho povolání. Dala jsem si ohromně záležet, abych to dělala zrovna tak jako on.
Všichni jeho kolegové byli nadšení. Z měsíčních pablesků jsou ohrany. Našla jsem ho doma v slzách. Sračkový kůstky s babím mlékem. Myslíš, že jsem tak špatný? Ptal se mě hlasem umírající labutě. V následujících dnech si několikrát otevřel plynový kohoutek, ale vždycky jsem ho zachránila. Pak najednou zmizel. Napsal mi, že našel jinou ženu, která mu vrátila víru v jeho talent. A tak mi zůstala jen Julie a oči pro pláč. Proč zrovna já musím mít takovou smůlu? Odstěhujte se odtud, Evičko. Jinak na něho těžko zapomenete. Všude ho budete vidět. Jako pan inženýr Caliban. Ten měl taky srdečný malér. Odstěhoval se. Jinak by nezapomněl. Trápil by se. Podívejte se. Dneska už má výborné místo, zajištěné postavení a moc si ho tam všichni chválí. Pojď. No, Julinko, co jsi to provedla? Prosím tě, to musíš být hodná holčička, nebo nebude večerníček. Pojď, pojď k tetě a něco tady přečteme mámě. Tady mi napsal. Počkejte. Už to mám. Děkuju za pozdraví k Velikonocům a za mazanec. Jsem poměrně spokojený. V podnikovém bytě se pořád nemohu zabydlet, je to na mě moc velké. Počkejte, kde pak to je? Tady. To víte, paní domácí, potřeboval bych vaši radu a pořádné teplo domácího krbu. Paní domácí, prosím vás, nechte si nějakou dobu Julinku u sebe, než si najdu nějaký zaměstnání. Ale jistě, jděte, Evičko, jděte. My už to tady bez mámy nějak vydržíme, víš, Julinko? Pojď, teď půjdeme spolu vařit. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste pan inženýr Caliban? No, Caliban, ano. Já jsem Eva. Vy o mě asi nic nevíte, ale já o vás vím všecko. Prosím vás, pojďte dál. Pojďte. Přece to tady nebudeme vyřizovat na chodbě, že? Mě k vám posílá vaše bývalá paní Bytná, paní Dousková. Mám vám od ní vyřídit co nejsrdečnější pozdravy a tak. Paní Dousková, jo, paní Dousková, paní Bytná, aha. Děkuju, tak, no, prosím, pojďte dál, pojďte. Ježiš, paní Bytná, no, tu bych teď tady tak potřeboval, co? Pardon. Víte, že mě paní Bytná posílá každý týden v balíčku štrůdl? No, ono se to trošičku tak potluče, takže já to nakonec, představte si, já to nakonec vždycky musím jíst lžičkou. Pardon.
Teda ale není na štrůdl od paní domácí, fakt. Já jsem vám přinesla taky štrůdl. A ten je úplně v celku, tak ho nemusíte jíst s lžičkou. Opatrovala jsem tu kabelu jako oko v hlavě. Kam jsem si ji dala? Pardon. Už promiňte. Znáte ten náčes v autobuse? Vy jste anděl a paní domácí je taky anděl a vy jste její příbuzná? Ne, já jsem vaše nástupkyně. Jo, na stavbě. Ale ne, kde pak. Já jsem po vás zdědila ten pokojík s balkonem do zahrady. Aha, jo, s balkonem, ježíš. Já vám závidím, to máte pořád všude čistěunko, že? Paní domácí se stará, pořád má něco takhle na zub, že? No, tak já jsem u ní na stravu nebyla, já umím sama poměrně dost dobře vařit. Promiňte, ale tedy jak si to stejně neměla dělat, protože paní domácí se velmi ráda o někoho stará a no prostě ona bez toho ani nemůže žít. Ale my spolu jinak výborně vycházíme a ona mi hodně pomohla s malou věcí, takovou. To má ten jeden pokoj. Ne, prosím, kde pak tohle, to je prosím 3pokojový byt. Tahle celá záležitost v těch 2 menších pokojích je a zatím nic nemám. Víte, tam mám jenom knížky, literaturu, výkresy. Promiňte, ale já jako mám nábytek, to ano, zatím ve skladu, proto nemám čas si zajít tam a říkal jsem si paní domácí, kdyby mě mohla pomoct, ale ona nemůže, ona je velmi zaneprázdněná a navíc má na starosti nějaké malé dítě. Já vám to ustelu. Pardon. Děkuji. Tak. Šup. A je to. Pardon, já bych jenom... Moje bytná o něm tolik vyprávěla, že jsem hořela touhou poznat ho osobně. Byl přesně takový, jak jsem si ho představovala. Silný, příjemný muž, který je předurčen dobývat svět. Z rozhovoru s ním jsem vyrozuměla, že k překonání potíží na stavbě musí mít železný charakter. Ježíš, tam jsou vatvé. Hrozinky. Tak prosím, tenhle mě udělala paní domácí vůbec poprvé. Paní domácí? Ha. Když jsem mu vylíčila své potíže, nabídl mi hned jeden pokoj ve svém bytě. Chtěla jsem si v klidu najít lepší práci, než je prodávání podprsenek. A nechtěla jsem se unáhlit. Nějaké úspory, které jsem měla, mě mohly udržet nad vodou nejmíň měsíc. Nejdřív jsem dala do pořádku jakž takž byt a vařila Kalibanovi obědy. Jídlo v závodní kuchyni sice není nejhorší, ale podle mého domácí strava je domácí strava. Po týdnu se mě Kaliban zeptal, jestli bych mu nechtěla přechodně vést domácnost. Ráda jsem svolila. O Julii jsem mu z opatrnosti nic neříkala, protože už od paní domácí vím, že Kaliban je háklivý na hluk a Julie je rošťák. I když mi bylo u Kalibana moc dobře, stýskalo se mi po Julii. Vídala jsem ji akorát v neděli. Dobrý den. Odležte si kabát. Umýjte si zatím ruce, oběd už je hotovej. Tak. Šup. 2 nebo víc? No, 2 bude dostačující. Tak. Pojďte jíst. Studená polívka ztrácí hodnoty. Tak. Vezměte si rohlík. Dobrou.
Slečno Evo, prosím vás, abyste se stala mou ženou. Stejně mě vedete domácnost a lidi si už o nás v baráku povídají, tak... Lidi povídají, co? Víte co? Trhněte si nohou. Slečno Evo. Slečno Evo. Já jsem vám zapomněl říct, že vás taky miluju. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Přání, prosím. Bychom si rádi zažádali o svatbu, že? A jaký nejbližší termín byste si představovali? Upozorňuji, že 2 příští sobotní jsou naprosto nabitý. Počkejte, já se podívám. Nejbližší termín. Tak já to pro vás udělám. Nejbližší termín za 3 neděle, sobota 11 hodin. Stačilo by to? Ano, samozřejmě. Vyplněné formuláře, prosím, nachystejte si občanské průkazy a zatím si zajděte do podatelny zaplatit kolek. Děkuji vám. Moment, sečno. Tady musíte ještě vyplnit rubriku. Jo, Honzo, prosím tě, já jsem si asi na chodbě nechala tašku, přines mě ji. Jistě. Prosím. Zatím nevěděl Caliban o Julii nic. Využila jsem jeho galantnosti a rychle jsem doplnila údaje. Dostala jsem strach, že by mohlo ze svatby sejít, ale chtěla jsem se mu přiznat hned po obřadu. A na hostinu jsem pozvala paní domácí s Julií. Prosím tě, Evo, dělej, za chvilku tady bude taxík. Nemůžu zapnout zip. No. Páni, to je jídla, to bude mít no možná i 3 dny. Prosím tě, to je tak 1-2krát do pusy. No jo, 1-2krát. Co je? Co to je? Co to je? To je co? Uznaj, že se paní Dousková vyznamenala. Co? A tohle dělala paní Dousková, No. jo? Paní domácí Dousková? No tak ale, Evičko, tak to musí jít okamžitě dolů, rozumíš? V tom ať tě nenapadne ani vyjít na chodbu, rozumíš? Víš, co by řekli lidi? Prosím tě, no to je úplně normální. V takovémhle overallu se vdávala na Floridě v Miami jedna tanečnice. No dobře, no takhle, tak za prvé nejsi tanečnice, za druhé nejsme na Floridě, za třetí se mě to vůbec nelíbí a za čtvrtý, no to... Hele, promiň, ale tohle vůbec přece není normální, toto. Co si podle tebe mám vzít? No to já nevím, podívej se, to si vím, co chceš. No ale v tomhle nemůžeš jít vůbec nikam, to by se každý za tebou otočil a... Podívej se, Evičko, já jsem tě prosil, že chci mít nenápadnou svatbu, rozumíš? Hele, teď by nás takhle nepustili ani do obřadní síně, jak to, teď... Já jsem chtěl nenápadnou a hlavně tichou svatbu, Evičko, tichou. Řádná, velká svatba, to byl odjakživa můj sen. Co pak člověk musí držet své štěstí pod pokličkou? Paní nevěstínka osobně, to vy jste krásná, vy jste krásná. Pan ženík, co se tváříte tak tragicky, prosím vás. Tady malou pozornost do domácnosti, abyste měl s čím mlátit. No, nebojte se, musíme tam... Pardon, s dovolením. S dovolením. Tak, tak, nemáte město? Tam to.
Mami! Co tak? Ty jsi krásná! Ale prosím tě. Pak to je? To je moje dcera, miláčku. Dnešním dnem tedy utvoříte rodinu, kde je nejpevnějším poutem vzájemná důvěra, úcta a láska. Jste dnes plní optimismu, nadějí, jste prostě šťastní. Nedopuste proto, aby se dnešním dnem stalo to, že byste odložili laskavé chování jednoho ke druhému, jako by ho v těch dalších dnech již nebylo třeba. Láska, vážení snoubenci, není jen snění, pohlazení anebo procházka rozkvetlou alejí. I zde je nutno si připomenout, že život se neskládá jen z úsměvných dnů, že někdy přicházejí dny zkoušek, kdy je třeba opřít se jeden o druhého a být si tak oporou. V takových dnech teprve poznáte pravou sílu své lásky i náklonnosti. A nyní bych vám chtěl něco připomenout. Budete-li mít děti, vychovávejte je s velikou láskou a péčí tak, aby z nich vyrostli čestní a pracovití občané naší krásné socialistické vlasti. A nyní vás žádám o vyslovení souhlasu k uzavření manželství. Táží se vás, pane ženichu, zda si dobrovolně berete za manželku přítomnou nevěstu, slečnu Evu Novákovou. Ano. Děkuji. Táží se vás, slečno nevěsto, zda si dobrovolně berete za manžela přítomného ženicha, pana Jana Kalibana. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje československý právní řád k uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Byla to nádherná svatba. Přesně taková, o jaké jsem vždycky snila. Jestli můžeš, tak mi to prosím tě odpusť. Já jsem tě chtěla říct o Julii už dávno, ale nějak mě to nevyšlo, tak se na mě nezlo. Tak už se tím netráp. Víš, Evičko, já bych si hrozně přál, abychom všichni tři žili tak nějak šťastně, ale taky bych si, víš, na druhé straně přál, abychom žili nenápadně. Rozumíš, jo? Z čeho máš pořád takový strach? Já mám své zkušenosti už ze školy. Takový přímo odstrašující příklad byl vedoucí mé studijní skupiny na fakultě. Rozumíš? On na škole už měl nejvyšší stipendium. Pak po škole flekl asi za 3 000. Jenomže pak přišly funkce, rozumíš? Dneska sedí na generálním ředitelství a víš, jak dopad? Tě úplně zešedivěl. 2krát se rozvedl. Když mi se vždycky líbili nevšední muži. No, ale musíš se smířit s tím, že moje nevšednost spočívá v tom, že nechci na své moc upozorňovat, víš? Já jsem člověk, který volí zlatou střední cestu. Prostě já nechci, aby se o mě moc vědělo. Kaliban, Julie a já jsme spolu žili šťastně. Ve dne jsem se starala o Julii a domácnost a byla jsem dobrá hospodyně. Třeba, že byl Kaliban duševně pracující, připravovala jsem mu jídlo podle tabulek pro manuálně středně těžce pracující. Na takové stavbě má člověk velkou odpovědnost, ať už pracuje v projekci nebo na jeřábu. Nebylo týdne, abych Kalibana nepřekvapila nějakým jídlem podle nového receptu. Julinko, ten salát musíš pečlivě oprat.
také nepatřím k ženám, které v manželství a v kuchyni spustnou. Celý den jsem se vlastně připravovala na večer, který prožiju se svým mužem. Tak byla i ta nejnudnější práce velice zajímavá. Občas jsme šli s Kalibanem někam do společnosti. Nebyl sice nějak moc nadšený, ale říkal, že kdybychom občas neprovětrali garderobu, budou nás považovat za outsidery. Jednou se u nich v podniku zase něco oslavovalo. Víte co? Musíte k nám někdy přijet na chatu. No, děkujem za pozvání, to mi přijedem, Honzo, viď? Manžel má výborně zásobený bar, vidíte. Já nepiju. Ne. A v té skleničce máte mléko s medem na dobrou noc? Jenom příležitostně, když jste dnes dostal ten řád, tak Dobrý den. Týda. Nezapálíte si? No, prosím. A to máte obyčejnou montovanou chatu nebo něco originálního? No. Originální montovanou. Základní stavba je standardní typ, ale všechno to ostatní kolem je manželova fantazie. No ovšem, já miluju, když má někdo fantazii. To je jako koupit si třeba konzervu hovězího a udělat z něho churtelu. Vy neznáte, co je to churtela? To je indiánský národní jídlo. Chce to ovšem pěstovat si doma v květináčích speciální kořenovou zeleninu. Ty si doma pěstujete koření? No ano, samozřejmě. Mám přímo takovou malou botanickou zahradu, že Honzo? Nechcete nějaké odnože? Víte co, my vám je sebou přivezeme, jo? Kam? No, jedem tady přece k šéfům na chatu. Obávám se, že máme špatnou půdu na takovou botanickou zahradu. Ale to vůbec... vůbec... tak ještě skalničky a suchomilky. No to vůbec nevadí. My v pátek koupíme pytel rašeliny a přivezem ho sebou. Počkejte, s tou fantazí, to mě strašně zajímalo, co tomu řeknete. Já jsem na chatě vybudoval krb s grillem, víte, a každý týden tam opékáme borsty. Borsty? No. Grillované špekáčky, to je moje specialita. No já teda kdybych měla krb s grillem, já bych vám ukázala specialitu. Víte, drahoušku, já na speciality nemám moc času. Já jsem ráda, když mi v pátek odpoledne schovají v polotovarech kousek bučku nebo sekané. No to je právě ono. Ze sekané se dají udělat nádherně takový malinký kuličky. Dají se do speciálního nálevu z citronové šťávy, přidá se zázvor. Ujednáno. V sobotu u nás na chatě vaše specialita. Dovolíte, zajisté? Smím, prosím. Krásná kuchařko. Vy můžete zatím vyzvat moji ženu. Někdo hvězdám dráhu směří, pak věří a sní, že ho láska blízko dveří už čeká mnoho dní. Nevěřím nám, sám si tě snad radši vyhledám. Prosím tě, to musíš každému na potkání věšet na nos ty svoje názory. Náhodou jsem si s ní moc dobře popovídala. Konečně jsem našla někoho, komu se mohla říct, jak vařím a hospodařím. A určitě se ode mě ledacos přiučila, víš? Ale pochop konečně, že ty tvoje řeči jsou strašně nápadné. Ta churtela!
A co jsi to vypravila za pitomosti s tím esperantem? Přihlásila jsem se do kurzu Esperanta, no. To je jazyk, s kterým se domluvíš na celém světě. A co jsi to říkala o těch zahraničních expertech, jak s nimi budeš konverzovat? Až budeš světově slavný a budeš si domů vodit různé zahraniční experty, tak budeš rád, když s nima budou umět hovořit. Co pak ti nestačí, že umíš štrůdl? A jaký štrůdl? Tiše, nevzbudíš Julii. Ale to je mě fuk. Prosím tě, nechceš jít někam pracovat? Proč? No proč? Co pak máme málo peněz? Ale ne, no máme dost peněz, ale ty máš moc času a potom si úplotně vymýšlíš hlouposti a na veřejnosti říkáš... Víš, co seš? Hnusnej pokrytec! Ticho, vidíš Julii. To je mě fuk, hnusíš se mě! Tohle je tvůj přístup ke kritice. Měli jsme tichou domácnost. Dost dlouho se Caliban bavil výhradně s Julií. Když je člověk celý den sám doma, touží po pořádném kusu řeči. Proto jsem ty dva často tajně poslouchala, abych aspoň slyšela Honzův hlas. Chceš se podívat? Tak. Je takový domeček, víš? Ze špejlí, ale už one vysoké. Máš špejle, jsou ze dřeva, víš? Jsou železné. No a teď se do toho domečku vloží takový obrovský nafukovací balón, víš, a teď se to nafoukne a vezme se beton a celé se to takhle naplácá betonem a počká se, až to zaschne, víš, a když to zaschne, tak se vyfoukne vzduch z toho balonu, ten balon se vyndá, no a teď tady zůstane takový obrovský betonový balon, no a třeba skladiště hotové, víš? Já bych taky chtěla mít ten balón. Taky bys chtěla mít, tak však máš podobný někde, ne? No. Tak si ho dones, chceš? Mhm. Tak utíkej, Hane, šup. No dáme se rozvíst. Ty chceš mermomoci na sebe upozorňovat, že? Víš, na co všechno by se nás u soudu ptali? Znám jednoho šikovného právníka, ten by to všecko v tichosti vyřídil. Víš, proč já žiju? Abych tě milovala, abych dobře vychovala Julii. Pořád mě do toho něco leze. No, tak... Prosím tě, co ode mě chceš? Každá žena chce být na svého muže hrdá. Ale na mě není vůbec nic, co by mohlo vůbec vzbuzovat nějak hrdost. Co ten tvůj vynález? No, můj vynález. Já to nehodlám realizovat, protože je to můj koníček. Já mít tvoji hlavu a tvoje schopnosti, tak co já můžu? Teda prodávat podprsenky. Hele, tam, víš, tam u nás v podniku hledají kuchařku a tak jsem se tě chtěl zeptat, jestli by tě to třeba nezajímalo, nebo... Když myslíš? Tak mě pojď pomoct tou Válendou. Ráno jsem šla s Honzou do podniku. Představil mě na osobní, ale nedovolil, abych si popovídala s vedoucím.
Strkal mě pak před sebou po chodbách až do kuchyně a když mě odevzdal kuchaři a zapadly za mnou dveře, myslím, že jsem slyšela, jak si zhluboka oddechl. První den jsem se nestačila ani pořádně rozhlídnout. Druhý den jsem krájela maso na guláš a třetí den bylo lečo. Čistila jsem zeleninu na polívku. Na čem dělá tu cibuli? Jak na čem? Na tuku, ne? Na jakým? No na 100%. No ale to je přece maďarský lečo, ne? To má dělat na slanině. Slyšíte to, holky? Prý maďarský lečo se dělá na slanině. Prosím tě, víš, co by to bylo špeku? Neboj, on to potom vylepší nějakým tím gustem. Gustem? No to kdyby dělal balatonský, tak to jo, to by mohl přidat i čabajku, ale maďarský. Čabajku, jo? A nevíš, kam bychom přišli? Tady totiž není žádná maďarská kuchyně, že? Ale závodní jídelna. Potřeboval bych ještě aspoň tak 3 kila cibule. A ta zelenina by se měla dát dneska vařit, aby lidi zítra nebyli bez polívky. Už jsem to prostě nemohla vydržet a musela jsem mu poradit. Ten člověk snad v životě nejedl lečo. Znáte zeleninu v kuchyni celého světa? A tak v kuchyni celého světa to neznám, ale viděl jsem zeleninu z různých zemí světa. Například tyhle papriky a rajčata, tak ty jsou z Bulharska. No, já myslím tu knihu Zelenina v kuchyni celého světa. Lituji, tu knihu neznám. Tak to byste si měl přečíst, a vám ji půjčím. A k čemu by mi to tak asi bylo? Tam byste si přečetl, že maďarský lečo se dělá na slanině nebo na sádle, ale nikdy ne na 100% tuku. A že rajčata se musí napřed spařit horkou vodou a sloupnout slupka, protože potom v jídle to není dobrý. No, tak. A vaše práce je co? No, co? Krájet zeleninu na zítřek do polívky. No počkej, kamaráde. Já ti tu tvoji polívku osolím. V pondělí ještě nikdo ani nešpitl. V úterý už někteří začali remcat. Ve středu vrátili téměř všichni jídlo. Ve čtvrtek svolali schůzi a žádali okamžité propuštění kuchaře. V pátek mě načapali, když jsem sypala do jídla sůl. Caliban málem dostal infarkt. Takže si musíte uvědomit dosah svého činu. Ale já si to uvědomuju. Přesolené jídlo prostě není k jídlu. No. Ale neuvědomujete, soudružko Kalibanová. Víte, kolik strávníků jste poškodila? 300. A těch 300 strávníků v našem podniku žádá, abyste jim nahradila škodu. Já myslím, že je to vlastně sabotáž. No ano, sabotáž. Podívejte se, u nás v podniku pracuje několik mládežnických brigád a vy jste jejich členy podněcovala k pití. No, to snad Počkej. ne. To... Děvenko, jste přece vdaná, matka dítěte. Tak řekněte nám, proč jste to dělala? Tak přece nejste chuligánka. Nebo to bylo ze zlé vůle? Ale to ne, ze zlé vůle vůbec ne. Já jsem jenom chtěla konečně někoho vyprovokovat, aby mě vyslechl. Vyslechl? To je ovšem divný způsob provokace, to byste měla upřesnit. Vy se v naší kuchyni stravujete už dlouho, vidíte. Můžete mě říct, ale upřímně, vám to jídlo chutná? No, závodní kuchyně je závodní kuchyně a já od ní celkem neočekávám, že mi tady budou vyvařovat jen to, co mi chutná. No tak to zase nesoudruhu, já s tebou nesouhlasím. V závodní kuchyni by se mělo vařit na úrovni. Už jsme si tady vybojovali velice pěkné kulturní prostředí. Máme jídelnu, kterou nám celé město závidí. A pěstujeme tady kulturní stolování. No To je to, co jsem chtěla říct. No. Jídelnu to máte jako někde na zámku, No jo. vodíte sem zahraniční delegace, No, ale jistě. abyste jim dali ochutnat, že? No to je teda pravda. Členové našich mládežnických brigád se také stěžují, že se tady nevaří dobře. A někteří z nich dokonce přestali chodit na obědy. A ke konci pracovní doby je to teda vidět, protože koukají, jak co nejrychleji vypadnout někam na jídlo. Já jsem jenom chtěla, aby někdo vyslechl moje zlepšovací návrhy. Kuchař ten mě vždycky odeslal někam ke škopku nebo ke škrábání brambor, víte? Já už jsem se prostě nemohla dívat na to, jak se pro své spoluzaměstnance vaří bez lásky a naprosto bez fantazie. Máte pravdu, děvenko.
Tady to jídlo se nedá vůbec jíst. Já už léta tady není polívky, protože to nejsou polívky, to jsou... Žbrundy. Žbrundy. Sice se bez těch polívek trochu zhubla, ale člověk si přece platí kompletní oběd. Tedy já bych chtěl jenom podotknout, že maso bývá většinou jako podešev a z těch věčných knedlíků se mi už taky dělá na nic. Mně taky. Přitom by byla spousta příloh, které jsou daleko zdravější než knedlíky. Vždyť jako příloha se dá dělat téměř všecka zelenina. Kuchař určitě vaří podle norem. No to nevím, ale pak, když je to tak jsou ty normy špatný. A my bychom měli udělat něco pro to, aby se změnili. A já mám ještě jeden takový soukromý návrh. Co kdybychom si tady založili takovou výběrovou kuchyni? No já si myslím, že by si všichni strávníci rádi připlatili. No to je ohromný. No, tak abychom to nějak uzavřeli, soudružko Kalibanová. Byl tady návrh, abyste vrátila všem strávníkům stravné za 5 dní. No dobře, ale to samozřejmě soudruzi neznali příčinu toho všeho. Přece do zítra to na výboru vysvětlíme. A plenárce předložíme zprávu o jednání se soudružkou s návrhem, že soudružka zaplatí strávné jen těm, kteří to budou požadovat. No výborně, tak to, soudružko, prosím tě, do zítřka uzavři a budeš informovat výbor, co nám tady soudružka Kalibanová řekla. A já zase seznámím členy našich mládežnických brigád se stanoviskem soudružky Kalibanové a myslím si, že... Většina strávníků se vzdala náhrady. Jen Kaliban si to ode mě nechal tvrdě zaplatit a tvářil se, jako bychom se v životě neviděli. Kromě toho jsem byla odsouzena k dálkovému studiu na škole společného stravování a k absolvování kurzu pro kuchařky. O celém případu se v našem městě hodně mluvilo. Tak, s konečnou platností. Nedáme se rozvíst? Znám jednoho moc šikovného právníka a ten nám to všecko v tichosti vyřídí. Kalibanová. Dobrý den. Ano, to jsem já. Ne, do práce za mnou nechoďte. To by byly zbytečné řeči a nepříjemnosti. Dobře, tak přijďte zítra k nám. Ne, nebojte se. Popovídáme si v klidu, nikdo nás nebude vyrušovat. Já taky děkuju. Naschledanou. Ale nemáte pravdu, paní Kalibanová. Tenhle článek musí přijít do novin, podívejte se. Já bych to začal jako soudničku, jo? A pak by z toho vyšel článek o iniciativě pracujících. Já si myslím, že je úplně zbytečný dělat z komára volat. Všecko se vysvětlilo, na podniku vyřešilo, tak proč s tím chodit na veřejnost? Byla to ode mě mladická nerozvážnost. No právě, a já bych ten článek pojal jako iniciativu mladých, které je neustále konzervativním myšlením starých bráněno. Ale ne, to je úplně zbytečný. Víte co? Pojďme ven, venku je krásně, tam se projdeme. No tak pojďme, popopídáme si radši u vína, že? Ne, já skutečně o tom nechci nic slyšet. Proč vůbec noviny píšou jenom o záporných případech? No tak mi dejte tip na kladný příběh. Tak já vám něco ukážu. No dobře. Tady. Tohle to je taková konstrukce železných špejlí. Dovnitř se strčí strašně veliký nafukovací balón. Nafoukne se, já ten střih mám tady někde. Moment, tady je to všecko rozkreslený. Podívejte se. Až je ten balón vevnitř, tak se na to naplácá beton. Ten beton se nechá zaschnout. Balón se vyfoukne, vydělá ven a hala je hotová. Mohla byste mi ty desky do večera půjčit? Ale jenom do večera, protože manžel na tom bude určitě něco vylepšovat. Postele jsme sice zase sestěhovali, ale tichá domácnost pokračovala.
Honza dával ostentativně najevo, že moje studium je směšné a neustále mi přendával skripta z knihovny ke sporáku. Málem z toho vznikla hra. Jednou jsme byli oplatit paní domácí návštěvu a tam se Caliban zvlášť vyznamenal. To ne, Věruško. To budou šaty akorát na doma. V tom se budete panu inženýrovi moc líbit, Evičko. Je to výborný střih. To je úplně jednoduchý téčko. Když tak bych ještě střihla Honzovi a Julii na noční košile. To mám spát v takové maškaře? Je to volné, pohodlné, nikde to nebude škrtit. Mně stačí pyžamovaně, Mně Růžková. taky. Ty bys nechtěla takový šatičky, jako mám já? Šaty jo, ale ne na spaní. A jak to všechno stihnete, Evičko? Myslím, práci, školu, domácnost. V práci mám zatím půluvazek. Doma mě Honza s Julií pomůžou. Ta škola, to byste nevěřila, co se tam všecko člověk dozví. Zatím jsem to moc nepozoroval. Já taky. Protože nemáš zájem. Já mám zájem. Prosím tě. Dělej si z tebe v kuchyni legraci, tam pořád něco přepočítává na minikalkulačce. Kdo si zaplatil, musí dostat svoje. Náhodou mám během 2 minut spočítaný, jak dlouho se má vařit určitý množství brambor, aby nestráceli na vitaminu C. My jsme chroupali polosyrový brambory, ale hlavně, že to vypočítala technika. On jediný ty brambory vrátil. Jinak jsem všem vysvětlila, co se stalo a omluvila jsem se jim. Co chodí Eva na tu Knedlíkovou univerzitu, víte, paní Dousková, tak to z ní má kuchař hrůzu. Vy mě přece znáte, paní Dousková, co pak? Já jsem nějaká konfliktní povaha, nebo co? Pan inženýr to nemyslí tak zle, Evičko. Prosím tě, odeď bys byla konfliktní povaha. Když jsou nedovařený brambory, tak jim naservíruje úsměv místo moučníku a každý to slupne. Tak ty si myslíš, že jsem pokrytec, jo? Nejsi. Ale neplačte, Evičko, vždyť budete mít oči jako angorák. Tohle jsem od vás nečekala, pane inženýre. Tohle ne. Tak já se z toho zblázním. Tak nakonec za všecko můžu zase já. Paní Dousková, já jsem nechtěl, aby jí bylo doma smutno, víte, tak jsem mi našel tu práci. A ona dožene kuchaře k infarktu a místo, aby ji potrestali, víte, tak ji pošlou do knedlíkárny a ještě se s ní chodí radit. No a kdo na to doplácí? Já. Já taky. No. A vy asi žádlíte, pane inženýre, vidíte, že už Evička nepatří jenom vám? No ale prosím vás, paní Dousková, ale co pak můžeme s Julinkou stihnout tolik práce? To nemůžeme. Prosím tě. Teď akorát jednou týdně pereš v automatický pračce, jinak dělám všecko jako dřív. Ne, a na štrůdl a na buchty už čas nemám. Mám, ale nepeču ze zásady, podívej se na sebe. Podívej. Cukr a pečivo z nízké vymleté mouky jsou jenom zdrojem prázdné energie, víš? Jo, tak tohle vás učí v té vaší knedlíkárně. Tak to teda ne. Tu červenou řepu nech pořádně okapat, než ji položíš na bramborovou kaši. Pořádně vykraju hvězdičky. Tak co, soudružko, jak ti jde škola? Představovala jsem si to horší, ale je to docela zajímavý. Irenko, ten zeleninový puding, co byl včera jako předkrmíš, to byla pohádka. Musíte mi říct, jak se to vaří? Ale to se vám vůbec doma nevyplatí dělat. Na to je spotřeba hrozně moc kořenové zeleniny. A já vám předepíšu jeden z masa a mrkve. Na to se dá ochucený puding. Tak dík. Tak, bez polivky. Evičko, Honza dneska nepřijde. Musel jít na takovou důležitou poradu, víte, přijeli z úřadu pro patenty a vynálezy, tak šel s nima na oběd, jo? Tak je to tady. To bude rodeo. Prosím, má se do té rybí polívky na zítřek opražit stará houska, nebo máme počkat na ráno, až přijde čerstvý pečivo? No tak jak to máte popsaný v té vaší knize Správný výživy? To je jedno. Tak,
tomu je? Nic, jen trochu blázní, víš, je v novinách. Pojď se podívat. Podívej. Víš, tatínek. Já bych taky chtěla být v novinách. Že jo? Tak, ten článek v těch novinách, rozumíš, tak to je konec. Definitivní konec. Ode dneška spím definitivně pod oknem. Kam jdeš? Do Bládince. Počkej, já jdu s tebou. Myslím, že za ten den zešedivěl stejně jako jeho studijní vedoucí z fakulty. Ale ten už sedí na generálním ředitelství nějakou dobu, kdežto Honzu teprve dnes jmenovali vedoucím zlepšovatelského hnutí na okrese. Já jsem vždycky měla slabost pro nevšední muže a uznávám, že Honza nevšední je, když se mi dovedl tak dlouho bránit. Dobrý den. Pojďte Dobrý dál. den. Tak kam to přijde, mladá paní? Tamhle do ložnice. Tak. Moment, tady. Tak, já vám otevřu. Pozor na rohy. Tak. Děkuji, to je dobře, že jste přišli teď, když manžel není doma. Tady jsem. Kam to přijde, paninko? Tady. Jestli on nemá rád, když se něco přeorganizovává v jeho přítomnosti, víte. Tak, opatrně. Tak. No to je bezvadný. Moc místa vám už tady nezbude, mladá paní. To nevadí. Tak, paninko. Tak tady máte na pivo, šéf. Děkujem. To nic, no. Děkujem moc. Já jsem ráda, že jste přijeli. Hezky si to užijte. Naschledanou, tudy. Tak a doleva. Naschledanou. Dobrý den. Co to je? To jsem koupila včera na splátky. To se dá těžko rozmontovat. Já se z toho zblázním. Pojď, budeme bláznit spolu. Kalibanová? Ano, okamžik, já vám ho zavolám. Pro tebe. Ano, já si... Okamžik, já bych si to poznamenal. To je středa 28. Krajská zlepšovatelská konference, ano? 10 hodin? Ano. No, jistě ten model lze vyrobit za 2 dny. Vždycky jsem obdivovala nevšední muže. Ovšem, já jsem přesvědčen, že by to šlo tady z nějakého odpadu.